No tak dámy a pánové, pokračujeme tam, kde jsme minule skončili a čeká nás hodina péče o kouzelné tvory. Doufám, že se vám bude líbit. Opět tady máme truhly. Vidím, že jako ten hrad je hodně podobný jako rozložením asi tak, jak byl. Možná jenom některé chodby vedou prostě jinam, ale předpokládám, že zase tady bude bedna do... Bedna, ty vole. Chci čarovat na bednu. A řeknu bedna a přitom čaruju ještě k tomu na kotel, no tak to jsem se úplně zamotal. Každopádně chodba do sklepení a jdeme ven, Neville, ukaž. Kam se jde ven? Já nevím, poradně. Tady? Ne. Aha, tak jo. Zvoní, to je ale čas oběda, já bych nechodil na hodinu. Taká to propracovaná animácia. Jo, tak to jsem potřeboval, takovou animaci na tohleto. No, tohle nám určitě něco potom otevře. Já říkám, já bych to prohledávání hradu nechal zase až na úplný konec té hry. Ale budeme samozřejmě sbírat fazolky přitom. Počkej, na ně se musí asi taky trojitě. Jo, na tohohle už ne. Fazolky ale sbírat určitě můžeme, protože jak jste viděli, tak v shopu jsem jenom nakoupil pár věcí a už bylo po nich. Máme tady knížku, těch je tady dost. To třeba nechápu, proč je další hned tady. Počkej, tudy? Nebo dál? Nevěle, kde jsi? Tady. Care of magical creatures class is just through that gate. No! And that must be a pixie infestation. No, aha. When you three have finished dealing with the pixies, care of magical creatures class is this way. Jo, takhle, já se budu tady starat o larachy. Jako mám se jít podívat? Já nevím, jestli se něco stane, když se půjdu podívat nebo ne. Nevím, jestli... Že by tady byly dobrovolné mise? Jo, takhle. Jo, takhle, my dostaneme 5 karet, když všechny rarachy zaženeme dolů, jo? A děje se něco jako? Jo, takhle, oni se potom vždycky objeví. Takhle to funguje, takže my na to musíme prostě kouzlit, oni se pak objeví a budeme prostě bojovat dál. Dobře. Tak tohle raráškovské místo asi můžeme zvládnout rovnou, to by asi nevadilo. Protože tohle bych stejně asi buď dělal na konci hry, nebo nevím, a to podle mě nezmizí, prostě buď jsem to mohl udělat teď, nebo na konci hry, no. Máme první kartu. Takže to budeme teďka opakovat, no. Já chci všech 5 karet, na ty se pak podíváme současně. A kdy jako se objevíte? To trvá strašně dlouho, ale fakt jakože... Než je všechny dostaneš ven, tak to trvá takovou dobu. Tady tohle vám asi nějak prostřihnu, až budu mít všechny, protože tohle bude asi dost nudné, jestli to budu fakt muset dělat takhle pořád dokola. A aspoň se zbavím toho, že bych to musel dělat pak po konci hry, protože tohle je fakt otravné. A když to takhle udělám mezi hlavními misemi, tak mě to nebude tak vadit. Máme druhou. Už máme 12. Proč se to teďka aktivovalo rovnou?
Proč to předtím vždycky tak dlouho trvalo? To musím asi z toho úhlu. Nebo je to opět zabugované jak předchozí lokace. Ježíš, vás tu je. Tak to vypadá, že už se blížím ke konci, už jsem sebral 4 karty. Vypadá to, že jak se zbavím tohohle hejna, tak bude pátá a pak si je společně všechny projdeme. Nezabralo to tolik času, já jsem si pak uvědomil, že vlastně problém je v tom, že já když čaruju, tak my musíme všichni 3 trefit nejenom tu studnu, ale museli jsme trefovat přímo ten kbelík a proto to předtím nefungovalo. Ale tentokrát se to povedlo naplno. To bylo. Tak mi dejte kartu a já se jdu podívat, co na ní je. Tak, máme 15 kartiček a máme kompletní karty slavných obrů, že by? Ano, je to tak? Bran krvežíznivý. Je to... Žil na zámku na vrcholu fazolového stonku, zjevně rád jedl chléb z umletých kostí zadělaný krví Angličana, byl zabit chlapcem jménem Jack. Aha, tak to máme Jacka a fazole. Kyklop, jednouký obr, který žil v jeskyni na úpatí hory Etny, zabil ho řecký hrdina Odysseus s pomocí několika ovcí. Ano, to je taky známé. Hengist z Upper Barntonu, obr zabitý slavným obrobícem Giffordem Olertonem. Morhold, obří bratr irského krále, zraněn otráveným mečem irského hrdiny Tristana, který se ho pokusil jim zabít. A tenhle? Goliáš, no tak to je jasné. Námezný obr ve službách filištinských v jejich válce proti Izraelitům. Byl zabit mladíkem s prakem, ten se jmenoval David, pokud si pamatuju. Tady máme ty karty slavných čaroděk. Počkej, však. Kde je další strana? Jo, tady. Jo, toto jsme vlastně koupili, tyhle karty. Tohle jsme taky koupili. Tuhle jsme dostali. A tohle jsme hledali v tom cvičení a tahle nám tam chybí. Ne, ukončit hru rozhodně nechceme, jdeme zpátky. Jdeme za Nevillem. Jdeme za tím klukem ušatým nevilským. Pojď. Můžeme si to aspoň uložit, tak už chápu, proč je kniha takhle po ruce. Ahoj, Neville. A budeme létat. What's that thing? I hope Hagrid doesn't expect us to touch it. Disgusting creature. Welcome to Care of Magical Creatures class. I'll be teaching you this term. I'd like to introduce you to Buckbeak. He's a hippogriff. Today, you'll be learning how to ride him. You first, Harry. Just walk up to Beaky and give him a bow. Won't catch me bowing to that filthy beast. Hello, Buckbeak. There's a good hippogriff. Your goal is to fly through enough bats to beat the top number on the counter. Tak to je hodně zajímavá hodina. Just click the right mouse button to make Beaky fly. Já to vyzkoušám, Hagride. Když říká, že stačí pravé tlačidlo. Ale tam... Počkej. Čím let... Hej. Do prdele, jak se tohle ovládá? Já to chci... Jo, počkej, já musím mávat křídly, jo, takhle to funguje. Jo, takhle, já jsem se snažil... letět jakože... Tím jenom pohybuju jako směr... vlevo, vpravo, nemůžu jakože letět úplně. Musím prostě mávat křídly vždycky tak nějak včas. Stačí, když trefím to kolo jakoby zvenčí, nemusím jim úplně proletět, což je fajn. Tak, ještě aspoň 3, abychom to překonali, nebo teda respektive 4. To by nám snad mohlo vyjít. Tak, už jsem se do toho dostal, už je to dobrý. Už to nefailím tak moc. Tak dolů, hop. A už to máme. Předpokládám, že těch kol bude zase víc. Protože jestli tohle je hodina, tak tím pádem by tu teoreticky mohlo být i nějakých kartiček pár za tohle, co? Drako trochu nasraný, ne? Výborně. Výborně. Tak to asi hecneme rovnou, pokud to půjde. A nebo možná ne. I'm dying.
Look at me. It's killed me. You're not dying. Jak prostě odešel s ním. You'll be all right. Of course. Madame Pomfrey can mend cuts in about a second. You can bet Malfoy will make something out of this. To máš pravdu, Hermionko. Tak kde se teda objevíme? Budeme zpátky v hradě nebo můžu udělat tady tuhle challenge? Ne, tak tam se musíme vrátit. Where'd Hermione go anyway? It's nearly time for transfiguration class. You two ready for class? Are you all right? What's happened? I'm just a bit tired, that's all. We'd better get up to the first floor, or we'll be late for transfiguration. We could take the first floor portrait shortcut. Or go round by the stairs. You lead the way, Harry. Right. First floor, transfiguration class. No tak to vezmeme asi přes ten obraz, jenom si to teda savneme, když už tady ta knížka je. Hezky jsem to, já jsem to savil dvakrát, jak jsem šel prostě v tom záseku. Tak, a kde teda jsem v prvním patře, tak počkej, to nás tam jako vede tahle ta ženská, nebo co to je? Hey, Harry, over here. Proč má na zá... co to sakra, kam mě to vede? What the fuck? Draco is such a beast. What? Proč jsem šel sem? Takže teda do prvního patra, jo? Říkáte, kde to je tady? Jo, to, jo, ona říká ty hesla. Počkej, tak tady je to? If we want to see what's behind this portrait, we'll have to buy the password from Fred and George's shop. Jo, takhle, takhle, dobře. Nazdar, tak jsem sem asi měl jít. Ron, get ready to use your Carpe Retractum spell when we've worn him down. Takže budeme hrát za Rona. Tak tohle bude asi, předpokládám, relativně jednoduché, budeme všichni kouzli prostě současně. A teď ho se stáhneme o kousek brnění. Musíme ho všichni tři zaměřit a šup. A zase jednou šup, další část jde pryč. A další pokus, tady aspoň tak neřveš jako v té dvojice, to bylo fakt hrozné. Tak a ještě jednou a bude po něm. Ahoj. Nějaké fazolky z něho vypadly. We'd better get on to transfiguration class. Peeves has probably made us late. Tomu rozumím. Jo, výborně. Máme kotlové koláčky a už jich nemáme tak málo, ale pořád nemáme ani na jednu z karet nebo hesel. Budeme muset hol šetřit. One of the most advanced transfiguration spells enables a wizard to become an animagus. Animagi can transform themselves into animals and then back into people. For example, are there any questions? Professor McGonagall, are werewolves animagi? No, they're not. Animagi turn into animals at will. A werewolf cannot control its transformation. Now for today's lesson, the Draconifers and Lepifors spells. Miss Granger, perhaps you'd grace the class by having a go at the exercise I've prepared. Me? Oh, yes! If you'll just step through this door, then... Tak máme tu druhé kouzlíčko. Počkej, co to bude? Right. Lapifors. The transformation of a small object into a rabbit. Correct, Miss Granger. 5 house points for Gryffindor. Cast Lapifors on the rabbit statue. You will then be able to control the transfigured rabbit. Jo, takhle to funguje. No dobře. Use the arrow keys to move the rabbit in the desired direction. The right mouse button will make the rabbit hop.
push the forward arrow key and hold down the right mouse button for the longest jump. Jo, takhle. Počkej, já kam jako jdu? Anytime you wish to stop the spell. Jo, tak to je jenom jakože na vyzkoušení, chápu. Kam já mám jít jako? Asi nikam. Nebo? Jo, tam je díra, aha. Už chápu, to jsem si nevšiml. A strašně blbě se ten králík ovládá. To mě celkem napadlo. Ještě jednou mi to zopakujte, prosím, já jsem to nepochopil. A je to. Tady budeme hrabat. Position the rabbit on top of the dirt and press the left mouse button to begin digging. Right. Use the left mouse button to chew or dig. Splendid, Miss Granger. Výborně. Máme otevřeno. Králíka. Můžeme se tam podívat ještě pro jistotu, kdyby tam náhodou něco bylo, ale myslím, že tady to ještě nebude nic schované. Co? Asi ne. Žádná skrytá nora, takže můžeme jít zpátky a pokračovat normálně. Tady máme první štít a druhé brněníčko s fazolkama. Ale pozor, kartička dračí, ukaž se dráčku. Tak, kde pak máme draka? Tady. Je to obyčejný velšský zelený drak, tento druh draka patří mezi nejméně problematické a aktivně se vyhýbá lidem, pokud ho neprovokují. Chrlí oheň v tenkých proudech, dobrá tedy. Tohle jsme už prohlíželi všechno a kudy teď? Tudy? Asi ano. Tak zase prohlédneme všechno, jestli se... Tak, chtěl jsem říct, jestli se něco nedá odčarovat. Tady bude určitě králičí socha, nečekaně. A tady jsou ještě... No, jsou jeden kotlový koláček tam byl. Tak, zežer to. A jedem dál. Tak, tu jsou fazole. Tak ty asi chceme. Sem asi potřebujeme taky něco vyhrabat. No, asi jsme nepotřebovali, ale fazolky se hodí. A jdeme dál. Budu pozorný, kdyby tady byla ještě třeba někde jinde ukrytá nějaká tahle ta nora, nebo co to je. Tady máme, počkej. Jak to chci? Proč to nechce sebrat? On skáče dopředu, tak já musím kousek dozadu. Jo, to nejde, to musím asi až s Hermionou sebrat. Dobře, takže můžeme jít dál. Štítek druhý, ukládá se nám hra a... Tady máme králíčka, opět další cestu a nic, takže... Musíme holt králíka a jdeme dál. Tohle bude asi hodně jednotvárné, pokud to takhle bude pořád okola. Škoda, ale... Já myslím, že to přežijem, našli jsme... dýňovou paštičku. Tady na vrch se teď nedostanu. Tohle jsme před chvilkou rozbořili na školních pozemcích a ani nevíte, kolik nám to dalo práce. Tak. Počkat. Dobré, tak našel jsem si asi úplně všechno, tudy jsem teda přišel. A co mám jako dělat? Jo, tady je průchod. Takže si toho ale tolik sežere ten králík, tak aby potom nepřibral. Chudák. Tam bude nějaké překvápko dole, tam se zajdeme pak podívat. Ale první to vezmeme až... Nebo že by to nebylo překvápko, že bychom tam prostě museli? Asi jo. Asi jo, co? Fazelky jsem trošku minul, ale to nevadí. Nebudu řešit úplně každou, zas... Snad, když jednu, dvě minu, že nás to asi nezabije. Ne, tak nakonec to bylo... Fakt jenom tak, že... Tahle chodba byla kompletně prostě navigovaná od hry, takže zatím žádné překvapení jsme asi najít nemohli. Tak uvidíme, jestli tady bude něco dál. Aha, aha. Oživování drakoušů. Ten vypadá jak Norbert. And land on a platform.
Finally, you must light the torch to complete this part of the challenge. Off you go, Miss Granger. Click the spacebar to make the dragon fly. Jo. No, lepší je to, než spacebarem dělat pravým tlačítkem myši, tím se to dělá poměrně pohodlně. Protože kdybych se měl ještě soustředit na mačkání jednoho tlačítka, jak se si zblázním. Dejte mi tohle. Já si doletím tady nahoru. A zapálím to. Úžasné, že jo? No, je to ne, mám to. Tak, můžu jít pátra, protože tady to vypadá dost podezřele. Tady se mi nezdá, že by tu nic nebylo. Počkej, no, to říkám. Dej mi dýni, dej mi dvě. I tři mohly být, abych si vůbec nezlobil, ale... Asi teda ne. Vážně tu nic není? A kde tady jsou teda nějaké skryté chodby, když tady nic není? A, tady něco! Výborně, já věděl, že tu něco musí být. Tady. Ježíš, tady jsou tihle darebáci. Vy jste se ale klidně mohli zabugovat, to už by mi tak nevadilo. Tady máte, hoši. Hoď to sem. Počkej, vem to, Hermiono. A je to. Je po vás a já chci kartu. Cože, jenom koláčky. Škoda, no. Čekal jsem kouzelnickou kartičku, ale aspoň jsme už našli jednu ze skrytých chodeb a můžeme jít dál. Hlavně se soustředit i na ty štíty, protože ty se nám budou velmi hodit. Tak počkat. OK, takže musíme doletět sem. Ale jdem se první podívat, jestli tu není aj něco schovaného. Předpokládám, že spíš asi ne. Tak pojď. Pojď, Norberte. Počkej. Dýně chceme vždycky. Dýně beru ve velkém. Oheň taky. Na fazole už zas tak nebudu brát zřetel. Tak, teď se nám to hezky otočilo. Můžeme pokračovat dál, ale skočíme i dolů. Tady určitě něco najdeme. Jednu velkou dýni, ve které byla kartička. To je super. A bereme další dýně. Tady ještě. A tady. A karta. Jdeme se podívat, kdo to je. Kam nám to přibylo? Sem. Počkej, tu už jsme měli. Střelkyně padlomerského fanfrpálového týmu drží rekord za nejvyšší počet střelných branek během britské sezóny v minulém století. Pro Bellicastým netopírům. Ale není tam řečené, kolik těch gólů dala. Ale počkej, co nám přibylo? Tohle jsme měli. Upíry nemáme všechny. Tohle jsme měli předtím. Dráček, dráček. Hebridský černý drak, další drak pocházející z Británie, je agresivnější než velšský a živí se převážně vysokou zvěří, ačkoliv je známo, že napadá i velké psy. No dobře. Tak pojďme nahoru. Výborně, tak našli jsme druhou kartu a jelikož jsme našli druhou se dvou takhle pěkně, tak si myslím, že zatím jsem žádnou neminul. Fazalek bylo dost, a teď co, tady nahoře to nevypadá na nějaké schovky, takže jdeme dál. Tak, tady máme Rebita. První to teda prohledáme, ale čekám, že tady asi nic za ním moc najít nepůjde, jako když je tu jenom zajac. Tohle asi umí jenom Ron, tahle přitahovat, že? Když už tady ty postavy rozdělili, tak asi to tak nechali, že? Tak pojď zajac. Papej. Nebo králík teda, to já vím. Dobře, tady je další cesta, to jsem pochopil, ale tady jsou schovky. A tady jako nic není? Tady není nic schovaného? Však sem se dá, ne? No jasně, tak tady bude něco. Tady jsou fazole. Co je tady? Ukaž. Tajná místnost, to vypadá pozitivně. A v ní jako nic. Jo, já tady můžu spát trávu, za to bude určitě kartička, to je jasné. Nebo aspoň tady tyhle dýně. Tak to je kreativní aspoň trošku.
Čer, Hergot. Však u toho stojíš, nevidíš tu trávu nebo co? Já kdyby mě někdo nabízel takhle trávu, tak žeru jak blbý. Teda spíš beru. Dej. Ještě si dej a ještě jeden keř zvládneš. Budeš trochu přežraný, ale dáš to. Pěkně. Tak to jsme nazbírali hezky, to se vyplatilo se sem zajít podívat. Půjdeme se podívat ještě tady, tady ještě určitě taky něco je. Když už nic, tak další fazolky. Správně. A tady už nic, takže nakonec, dobře, že jsem se tu chvilku zdržel. Tak když už jsem tě minul tak lehce, tak si tě vemu. Fazole, pojď sem. Tam nevím, jestli mám skočit nebo ne. No to je jedno, můžu to každopádně risknout, čak když tak si to kouzlo zruším a... Víte, kdyby tu bylo něco... Kdyby tu bylo něco jakoby schovaného pro toho zajíce. Ale asi není. Asi není, sem se má dostat asi ta Hermiona, takže to vypneme to kouzlo a dáme ho ještě jednou a jenom to rychle zaběhneme. Pojď zajac. A hrabej. Výborně. Jo, teďka máme drakona pro jistotu, dobře. Chápu to dobře, že mám jít sem? Chápu to dobře, očividně. Dej mi ohňakus. A já jdu fajrovat. Jo, takhle to funguje, tak už chápu, proč je to tady takhle zašmodrchané. Tak počkej. Ještě, on se strašně rychle otáčí. Já se na to nemůžu furt zvyknout. Počkej. Jedem dál. Nebo teda respektive letíme. Pojď. Odpal mu to. Tak už máme na dvě karty u Freda a George, to je pozitivní. Výborně. To asi stačí, ne? To už bychom měli snad zvládnout. Co Hermionko, to už dáme, ne? To už si umíme poradit teďka. Výborně. Tady nám to uloží, jo? Jo, takhle, já si tam... Mám si tu vytočit, co chci. Rozumím, takže máme draka. Já chci ještě ale fazolky. Výborně, a teď už můžu si vzít ten... Můžu si vzít štít, výborně. A teď můžu jít dál. Otevři. Tak tam nevím, jestli jsem teda mohl ještě prohledávat. Jestli jsem tam měl prohledávat s tím drakem, nevadí. To je hnusná potvora teda. Dobře, jdu to vyzkoušet. Jo, dává nějakou odměnu, vidíš, dík za radu. Tady asi nic není, tak se jdem podívat na tu kartu, co jsem teda našel. Tak jednu jsme minuli, no, asi. Maďarský trnoosasí, považován za nejnebezpečnějšího ze všech dračích plemen, chrlí oheň do vzdálenosti 15 metrů, pěkně. A taky pěkně nebezpečný. Wow, tady to vypadá ale krásně. Tam asi nevyskočím, tam budu muset vyletět, že? Nebo vlastně jak bych tam mohl letět, však oni to neumějí sbírat vlastně. Tak dej koláčka. Očarujeme leva, očarujeme hada. Očarujeme ptáka a očarujeme
jezevca, co to udělá? Všecko dá jenom fazole. Ale beru, to je fér. Vdechni. Oni se tu objevují 4, tak možná když je zabiju všechny 4, tak za to něco bude. Au. Bolelo. Ah, dobře. Tak asi musíme králíkovat. Tak jdem. Na druhé straně jsem tam viděl pro tebe jeden otvor. Pojď. Výborně. Hezky. Tak jo. To nás hezky obdarovalo. Já jsem čekal, že tu bude větší zádrhel se k tomu dostat. Tak můžeme jít asi dál. Ježišmarja, ale vás tady je. Tak hodně co. No pojď dávej. Double kill. No dávej. Jeden. Pojď dávej. Druhý a hoď ještě. Aha, mám ještě. Jeden a ještě no dej. No dej ty darebo. A mám tě. A je po vás. A otevřelo se mi. A otevřeli se mi i fazole ze stropu. Asi, to je asi od toho obra Jacka s, a Jacka s fazolema, ne? Tady jsou jedno možné kotlíky. Na ostatní bylo třeba čarovat jinak. A. Ah, další tajná místnůstka. Tady si zase můžu vykroutit, co chci, jo? Jo, takhle, já to musím pootáčet všechno tak, aby to sedělo. Já jsem si myslel, že stačí spojit 3, ale očividně nestačí. Karta. Ještě raz. Počkej, já jsem tele. Takhle. Tak, a už máme i štít a už nám chybí jenom jeden, takže do té fazolkovité místnosti se dostaneme. Zase nám bohužel chybí jeden drak, kterého jsem tam přeběhl. Rumunský dlouhorohý drak, rohy tohoto dračího plemene jsou vysoce ceněny jako přísada do lektvarů a důsledkem toho je pokles jejich počtu v posledních letech. Aha, takže oni nám chudáky dráčky vraždí kvůli jejich rohům, tak to si chudáci asi fakt nezaslouží. Dej kotlík. Tak, tady to vypadá, že asi si budeme muset opět zahrát s naším králíčkem, co? Nebo ne? No, to nor je tady tolik, že to mu tak asi přece jenom bude. Ty, neotravuj. Ty taky ne. Ahoj. Ahoj. Díky za ty dary. A co teď? No tohle čarovat nemůžu. Tady je ukládací knížka, což znamená, že jdu správně. A tady dáme depulzo. Jo, tady je dráček, počkej, tak já jsem tady dráčku za tebou viděl. Jo, tam se nedostanu, no nevadí. Tak počkej, asi letím pro oheň. Bez něj to asi nejde. Jo. Bez něj to očividně nejde. A je konec. Tam ale byla sice ještě truhla, ale jelikož jsem otevřel čtvrtou kartičku, jak jsem předpokládal, že další jakoby nepotřebuju. Ano, to jsem taky rád, je, ale ta je to obohacené o koláče. No já vám tohle asi už přeskočím, protože to je hodně podobné jako s tím Ronaldem, nebo vám to aspoň nějak zrychlím, protože přece jenom dívat se 15krát na to samé asi není úplně to, co si člověk přeje, i když možná vás to bude bavit, já nevím. Já vám to tu asi nechám,
Zase na druhou stranu, proč se nepodívat, jak krásně vypadají tyhle fazolky do náruče. Otvírejte se, bedny. Ne, to musím vlastně tady tím depulzem. Hop. Hop. Hop, tak budeme běhat, jak to jen půjde. Budeme prostě běhat. A čím víc toho naběháme, tím víc toho dostaneme, že jo? No je. Tak tentokrát padají už všechny ty předměty, jak vidím. Protože už nám padají i paštičky, i koláčky, padá všechno. No je, tady toho je. To jsem zvědavý, co všechno nám bude padat ještě, až to budu hrát po třetí tuhle místnost, jestli se mi to teda podaří, ovšem samozřejmě. Teď jsem si hodně polepšil a ještě mám navíc relativně dost času, tak to možná fakt pozbírám úplně všechno. Počkej, tady musíme jít poblíž, aby jsme tak nějak všecko neminuli, protože z té druhé strany je to jednodušší teďka pozbírat. Ano, ježiš, ten zvuk je normálně, já jsem normálně spokojený s tím zvukem, normálně bych nadával, ale teď mě to strašně vyhovuje, jak to poslouchám. Tak pojď, Spongify, hop. Teď jsem toho za stolik netrefil, tak ještě raz. Dobře. No ale já už tady nemám co sbírat skoro, už jenom tady tuto stranu můžu takhle projít. Já jsem fakt pozbíral skoro všechno. To je dobré. Hermione, there you are. How was it? Excellent. I can turn things into dragons now. Wicked. You mean the flying, roaring, burn down the village sort of dragon? No. It's just a very small transfigured dragon. Oh, shame. You can have another go at the challenge if you like, Hermione. Or we can come back and do it another time. No dobře, tak někdy se vrátíme a zkusíme to znova. Ale dneska to nebude. Dneska si najdeme už jenom... Aha, nenajdeme. Budeme hrát Fumfrball. Harry was excited to be playing in the first Quidditch match of the season. Played brilliant. Till suddenly. Dementors! Harry came away from the fall without injury. But he resolved to confront his fear of the Dementors. Professor Lupin offered to help him with anti-Demento lessons. He asked Lupin about Sirius Black, the man who had been his father's best friend and had betrayed both James and Lily to Voldemort. The professor seemed reluctant to discuss the matter. We'd better get on with your anti-Demento lessons, Harry. My se ale do hodiny prostě Mozkomorům určitě pustíme až příště, nebudu tenhle part už protahovat, chtěl jsem ho ukončit hned po té hodině, bohužel mi tam skočila hnedka cutscena, tak jsem si řekl, že už ji tam nechám. Příště se teda společně podíváme na hodinu, kde se Harry naučí bojovat proti těmhletěm obludám Mozkomorným. Teď už se s vámi chci rozloučit, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak tady rozhodně nezapomeňte dát like, odebírat tady tento kanál Cage Dragon a pokud máte zájem, nezapomeňte se podívat na nějaká další videa, buď z Potterovy hodinky, Magické sedmičky, či jiného let's play na tomto kanále.